Vítejte u našeho dnešního témata. Koukneme se spolu na home sharing, neboli sdílenou péči. Konkrétně ve Zlínském kraji. Je to vlastně způsob, jak trochu ulevit rodinám, co pečují o děti s autismem nebo třeba mentálním postižením. Přesně tak. A co je zajímavé, že to není úplně klasická služba, jak si ji možná někdo představí. Spíš jde o budování vztahu. Takže probereme si, jak to funguje, kdo se může zapojit, co to komu dává. Máme k tomu podklady od Centra Ačko, což je organizace, která to ve Zlínském kraji rozjíždí. Jo, a je dobrý říct, že to není to profesionální péče za peníze. To jádro home sharingu, to je ten vztah mezi hostitelem, což může být prostě člověk nebo i celá rodina, a tím dítětem. Aha. Ten hostitel mu dává svůj čas, třeba u sebe doma nebo jdou ven, na výlet, bere ho prostě jako, řekněme, dalšího člena širší rodiny. Důležitý je, že ten hostitel je laik, víš, ale pečlivě vybraný, projde přípravou a má pořád podporu od té organizace. Ta to celé vlastně iniciuje a provází. Rozumím. Takže to není jen nějaká nárazovka, ale něco dlouhodobějšího, co staví na důvěře. To zní. Jako něco, co často vzniká přirozeně v komunitě. Má to nějakou historii, tenhle nápad? Má. Není to úplně z brusu nový. Vzniklo to v Irsku, a to už je, přes 30 let zpátky. Páni. A k nám do Česka se ta myšlenka dostala v roce 2018. Hlavně díky Naději pro děti úplňku a nadaci Abacus. No a od té doby se to tak jako postupně šíří. Ve Zlínském kraji to teď drží právě Centrum Ačko s podporou kraje a taky organizace ZETMI jako mentora. A proč vlastně? Proč je taková pomoc potřeba? Co je ten hlavní důvod? No, protože ty rodiny, co se starají dlouhodobě o dítě s postižením, oni jsou často pod obrovským tlakem. A taky v izolaci, to je možná to nejhorší, co není vidět. Zkus si představit ten nedostatek času. Na odpočinek, na sebe, na partnera, na další děti, ty zdraví sourozence. Často prostě chybí ta běžná síť pomoci, babičky, kamarádi. A home sharing, ten nabízí pomocnou ruku právě tam, kde ten systém nebo ty běžný vztahy tak nějak nestačí. Není to jen o hlídání, víš, ale o tom pocitu, že na to nejsou sami. To dává velký smysl. Není to jen praktická úleva, ale i psychická podpora. Dobře, a na čem to celé stojí? Jaký jsou tam principy? Ty základní pilíře jsou vlastně 3. Bezpečí, partnerství a respekt. Vždycky jde v první řadě o to dítě, o jeho nejlepší zájem. Podporuje se jeho osamostatňování, ale zároveň se myslí na to odlehčení pro rodiče. Celý je to myšlený dlouhodobě. A ta organizace tam má fakt propracovaný postupy, aby to bylo bezpečný a jasný pro všechny. Ta garance, ta podpora od organizace, to je absolutně klíčová. Kvůli důvěře. Jasně, bezpečí na prvním místě. A co z toho kdo má? Jaký jsou ty konkrétní přínosy? Pro děti asi, nový zážitky? Určitě. Pro děti je to šance zažít něco novýho, jiný prostředí, navázat přátelství mimo tu úzkou rodinu. A to jim pomáhá rozvíjet se sociálně, komunikačně, učí se taky zdravě oddělit od rodičů. Získávají zkušenosti, posiluje jim to sebevědomí. No a pro ty pečující? Jo, pro rodiče. Proti je to ten strašně cenný čas pro sebe. Na odpočinek, na vyřízení věcí, na partnera, na další děti. Je to prostě prevence vyhoření a taky ten pocit, že je tu někdo, kdo jim rozumí a pomůže. To je k nezaplacení. To věřím. A co z toho mají ti hostitelé? Člověk by se řekl, že oni hlavně dávají, ne? Svůj čas, energii. To je dobrá poznámka. Jasně dávají, ale oni sami často říkají, jak moc je to obohacuje. Že je to smysluplně strávený čas, mají radost, že pomáhají, vznikají nový přátelství. Ale taky se učí empatii, trpělivosti, toleranci. Poznají líp sami sebe. Často ta největší hodnota není nějaká odborná péče, ale prostě to, že někdo otevře svůj domov a dá svůj čas. To buduje tu důvěru. Kdo se teda může stát hostitelem? Musí mít nějaký speciální školy nebo zkušenosti s postižením? Právě, že nemusí, a to je na tom super. Hostitelem může být kdokoliv starší 18 let, jednotlivec, pár, rodina. Důležitý je čistý trestní rejstřík a aby byl člověk psychicky a fyzicky v pohodě. Aha. Ta předchozí zkušenost s postižením fakt není podmínkou. Důležitý je mít otevřený srdce, chuť pomáhat a trošku volného času. I pár hodin za měsíc udělá strašně moc. Všichni zájemci stejně projdou pečlivou přípravou, školením, takže se všechno dozví. A jak probíhá to propojení?
té rodiny a toho hostitele. To asi není jen tak, že se řekne, tak vy si vemete Pepíčka, ne? To určitě ne. Je to fakt pečlivě řízený proces. Pro hostitele to začíná nezávaznou schůzkou, kde se dozví info. Pak jsou osobní pohovory, ta příprava, o který jsem mluvil, pak organizace hledá, která rodina by se k tomu hostiteli hodila, tomu se říká párování. Jasně. No a pak je několik seznamovacích schůzek, vždycky s podporou pracovníků z organizace. Teprve pak se uzavře dohoda. A podobně je to u rodiny. Kontaktují Ačko, řeknou, co potřebují, jaký mají představy, no a pak se hledá vhodný hostitel a postupně se seznamují. Klíčový je, že obě strany mají po celou dobu podporu, nenechají je v tom plavat. Změnil si pracovníky organizace. Jací tam jsou lidi, co to zajišťují? Většinou tam jsou takový 3 klíčové role. Je tam koordinátor, ten má na starosti celý ten proces, papíry, organizaci. Pak průvodce rodičů, ten je parťákem pro tu pečující rodinu, jejich opora. A adaptační průvodce, ten zase pomáhá, aby si dítě u hostitele zvyklo co nejlíp, aby to seznámení proběhlo hladce. Všichni spolupracují, aby to bylo bezpečný a fajn pro všechny. Vztahů, důvěry. A celé to istí a podporuje profesionální organizace. Přesně tak. Krásně si to řekla. Ukazuje to, jak i jednotlivci můžou fakt smysluplně pomoct, rozvíjet empatii a posilovat ty vazby v komunitě. Je to prostě oboustranně obohacující. A to mě přivádí k takové myšlence na závěr. Když model jako je home sharing, který stojí na osobních vztazích a důvěře, i když teda podpořený organizací, dokáže takhle efektivně doplňovat péči, co nám to vlastně říká o možnostech a možná i limitech těch tradičnějších, víc institucionálních forem podpory pro ty komplexní lidské potřeby? Co myslíš?